kulatá, ženský rod, kulatý, mužský rod, kulaté, střední rod. Pro jednotné číslo Země je kulatá. Naše planeta je kulatá. Bublina je kulatá. Bubliny jsou kulaté. Pozor. Kruhová, kruhový, kruhové. Má tvar kruhu. Je tam velké kruhové okno. To okno střední rod, ale to okno má kruhový tvar. Tvar je rod mužský. Zmačkaná, zmačkaný, zmačkané. Zmačkaná sukně, zmačkaný papír, zmačkané triko třeba. Nebo mohu říct zmuchlaná, zmuchlaný, zmuchlané. Ta slova mají stejný význam. Ano? Povlečení je zmačkané. Povlečení je zmuchlané. A postel je ustlaná. Je ustlaná. Ten strom je oblečený. Ano, je oblečený. On je teple oblečený. Je zima, má teplé oblečení. Říkáme, že je teple oblečený. Má na sobě zimní bundu, pletenou šálu a pletenou čepici. Pletená, pletený, pletené. Například pletené rukavice. To jsou pletené rukavice. To je pletená šála. Dvě budou pletené šály. To jsou pletené proutěné košíky. Jeden pletený košík. Přilepený. Je to přilepené. Ta rostlina je přilepená. Stočený. Stočený provaz. Stočené klubíčko. Třeba. On má mohutné, to znamená velké a silné stočené rohy. Usnul stočený do klubíčka. To říkáme jako přirovnání. Toto je klubíčko. To je normální klubíčko a on usnul stočený do klubíčka. To se říká. Hrnečky jsou svázané k sobě. Jsou svázané provázkem. Rovná, rovný, rovné. Třeba rovná ulice. Levandulový záhon je rovný. Levandulové záhony jsou rovné. Prasklá, prasklý, prasklé. Třeba prasklé sklo. Zrezavělá, zrezavělý, zrezavělé. To je úplně zrezavělé auto. Průsvitná, průsvitný, průsvitné. Listy jsou průsvitné. Ale ten deštník je průhledný. Mohu vidět skrz něj. Průhledná, průhledný, průhledné. Ten motýl má průhledná křídla. Vidím skrz ně. Voda je úplně průhledná. Je velmi čistá, ale říkáme, voda je průzračná. To říkáme o vodě. Průzračná.
orosená tráva, orosený list, orosené stéblo trávy, orosená pavučina. To je pavučina. Květ je orosený. Květy jsou orosené. Zasněžená krajina, zasněžený les, zasněžené místo. To je opuštěný ostrov. Nikdo tu není, říkáme, je to úplně opuštěný ostrov. Nebo mohu říct, ten dům je už dlouho opuštěný. Jedovatá, jedovatý, jedovaté. Pozor, ta houba je jedovatá. Nezbíráme jedovaté houby. Ohnutá, ta tuška je ohnutá. Jak je to možné? Je ohebná. Je možné ji ohnout. Je ohebná. Ona je také velmi ohebná. Je velmi ohebná nebo je velmi pružná. Můžete říct obě věci. Pružná od slova pružina, pružná, pružný, pružné. Gumičky jsou pružné, ale neříkáme, že jsou ohebné. To ne. A to je pro dnešek vše. Mějte se hezky.